100% jste slyšeli o tom, že Activision bude koupeno Microsoftem. Už to vypadá, že tady ta akvizice opravdu proběhne a Activision bude spadat pod Xbox Game Studios. Co to ale pro nás znamená? Tak to si pojíme v tomto videu. Začnu menším shrnutím, jak celá kauza vlastně probíhala. Microsoft oznámil, že bude kupovat Activision a pár týdnů na to se začalo ozývat Sony, že to je nefér, že Microsoft udělá z Call of Duty exkluzivitu a že to vůbec není pro zákaznický přístup. A že není správný zavídat jednu herní značku pod jedním ekosystémem. Ale tak trošku lidem v Sony nedošlo, že jenom díky tomuhle přístupu má Sony teď na trhu větší podíl. Protože právě Sony vždycky lákalo lidi na svoje exkluzivity, že si lidi nebudou moc zahrát nikde jinde. A najednou jim vadí, když někdo udělá to též, co oni dělali celou dobu. Ještě když Microsoft nikdy ani neřekl, že z Call of Duty exkluzivitu udělá. Ale i přesto Microsoft nabídl zavazující smlouvy Sony, Nvidia, Nintendo a Valve, že následujících 10 let bude vycházet Call of Duty i na jejich platformách. Přičemž Nintendo a Nvidia smlouvy podepsali. Gabe Newell z Valve smlouvu nepodepsal, protože řekl, že žádnou takovou smlouvu nepotřebuje a že Microsoftu věří. No a jediný Sony tuhle smlouvu odmítali podepsat. Tedy až do nedávna, kdy ve většině zemí už akvizice byla schválená a akvizice už na 99% proběhne. Tak až poté, co se Sony nepodařilo překazit tuhletu akvizici, souhlasili s touhle zavazující smlouvou. S tím, že jim jde hlavně i o zákazníky a jsou rádi, že hráči na PlayStationu budou mít k dispozici Call of Duty i nadále. Co ale můžete mít vy k dispozici i nadále, tak jsou moje videa. Takže pokud se vám tohoto video líbí, můžete dát tlačítko odběr pro sledování dalších podobných a i ten like obrovsky pomůže. No a teď řeknu, proč Call of Duty je v této akvizici tak důležité. Už zhruba nějakých 10 let je hlavní konzole pro Call of Duty PlayStation a většina hráčů, co hraje Call of Duty na konzoli, tak hraje právě na PlayStationu. Ať už kvůli časové exkluzivitě obsahu, nebo i z toho důvodu, že i když mohl být výkonnější Xbox v minulosti, Call of Duty na něm běželo prostě trochu hůř. Hlavně jde taky o to, že Sony má z každé transakce Battle Passů, bundlů i samotné hry provize. A že ty provize nejsou zrovna malé, protože Call of Duty hráčů na PlayStationu jsou desítky milionů. Každopádně Microsoft pochopitelně udělá všechno, co bude v jeho silách, aby byl Xbox tím nejlepším místem, kde hrát Call of Duty. Což by v praxi mohlo znamenat to, že lidé pomalu začnou přecházet na Xbox a tím Sony přijde o značnou část příjmů. A jestli si myslíte, že přeháním, tak věřte, že spoustu lidí má PlayStation jenom kvůli Call of Duty. Pojďme se ale přesunout k tomu, jak to bude vypadat, až akvizice proběhne. Asi nejsnažší odhad je ten, že všechny hry budou v Game Passu, což je tak nějak jasný. Očekávám, že jakmile akvizice opravdu proběhne, všechny starší díly Call of Duty do roku 2022 v Game Passu budou. Zároveň by tam měly přibýt hry i jako Diablo, Crash Bandicoot, Tony Hawk Pro Skater, Prototype, Sekiro a další. Co se týče her jako World of Warcraft, tak tam si myslím, že předplatné pro PC Game Pass bude zdarma. A do Overwatche a dalších free-to-play her dostaneme navíc nějaké kosmetické věci a skiny. Pravděpodobně tohle ale nedostaneme hned najednou. A myslím si, že tyhle hry v Game Passu maximálně do měsíce od akvizice budou. Pokud tam teda nebude nějaký licenční problém, který bych řekl, že se bude týkat hlavně Call of Duty, ale doufejme, že ne. Každopádně by mě zajímalo, co si o akvizici myslíte vy. Jste za ní rádi? A těšíte se, až proběhne? Nebo si myslíte, že Activisionu bude bez Microsoftu líp? Tohle všechno mi můžete napsat dolů do komentářů. Já osobně si myslím, že ta akvizice je jenom dobře, protože je tu šance, že série, které mám rád, budou opět v lepších rukou. Protože právě herní série jako Prototype nebo i Transformers a další by si opravdu zasloužily plnohodnotné pokračování. A i to Call of Duty by mohl Microsoft dát do pořádku a zase se více zaměřit na multiplayer než jen na Warzone, jako je tomu doposud. A je tu i šance, že by Microsoft udělal i remaster starší dílů Call of Duty. Asi to nebude hned kolekce všech dílů, jako to udělali u Halo, ale kdyby udělali remaster Black Ops série, vůbec bych se nezlobil. Protože třeba za mě je Black Ops 1 jedno z nejlepších Call of Duty vůbec a určitě bys ten remaster zasloužila. Každopádně jsme už na závěru tohle videa, já vám moc krát poděkuju za sledování, svoje názory na tohle to všechno mi můžete napsat dolů do komentářů, děkuju moc za zhlédnutí, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus. Semtex out! Flash out!